Dobrý den. Dobrý den vám přeju. Ne, neřve to moc. Řekněte mi, že je to dobře? Dobrý. Pan zvukař, on je placený od decibelu. Tak, aby to nepřepisk. 8 dětí? Super. Každý s jinou. Dobře, prosím vás, ne, ještě to nezačíná. Vždycky na začátku, než to začne, já vždycky na začátku dělám reklamu. Máte rádi reklamu? Dobrý. Kdo teda nemá rád reklamu? Zvedněte ruku. Dobře, no. Tohle paní. A kdo teda nesnáší reklamu jako úplně, teda? Ne, kdo má rád reklamu? Teď jsem to řekl úplně blbě. Kdo má rád? Co vlastně zamotaný už na začátku? Kdo má rád reklamu? A 4. Dobře. Dobře, v tom případě to musím udělat tak, když jsem tak zamotaný hezky. Omlouvám se těm, co tu reklamu nesnáší, paní. Jo, musím udělat reklamu, protože show business bez reklamy se dělat nedá. To asi chápete? Jo, tak já udělám, abyste neřekli. Vynechám buben, jo, nevím, ale udělám tu nejkvalitnější reklamu. Tu si užijete, všichni, fakt, nejvíc. Z tebe něco bude, možná prezidentka. Ucpat uši, jo? Nejlíp si užijete, když si ucpete uši. Jo? Vrazil bych prst do ucha, nebo párek rohlíku do ucha, šup tam s ním, jo? Je to lepší, líp se to snáší. Jo? Já prosím vás, udělám na začátku takovou zkoušku, jakoby zvukovou. A kdyby to bylo úplně moc hrozný, ani ten párek, kdyby nepomohl, tak mi řeknete a já se na to vykašlu. Budu smutnej, ale vykašlu se. Tak dobře. Ucpáno? Nechcete, paní. Dobře, jak chcete. Dobrá, zkouším. Pozor. A nebojte se, já to nenašiju to do vás, jo? Pošlu to vejš. Tak, bacha, pozor. A třeba ani nic nevyloudím, to je teda taky možný. Jo? Ale když jo, tak je to potom fakt devastující. Jo? Jak chcete. Budete to mít paní hezky snímnutý, jo? Ale už to neposlechnete. Jo? Bacha, ne, už jedu. Pozor. A. Přežijete to? Jo. Super, jedeme na ostro, uspěte si hloubějc. Bacha, jedu. Pozor. A. Ne, druhý pokus a možná se na to vykašlu rovnou. Pozor. A. Pardon. Tak, tohle prosím milá reklama, osazná poštovní lidová. Já myslím, že už to bylo až kam. Já to rozeberu a jdeme na to. Tak, moment. Tak, už. Ne, ještě se svlíknu. Jo. Ne, nebojte se jenom tohle. Jo. Tak, už. Tak, vážené publikum, já vám přeji krásné, příjemné, svatomartinské odpoledne. Mé jméno lidičky, prosím, Vojtáro Vittorio. Jsem, prosím vás, žonglérus, jokulátorus. Umění žonglérské jsem, lidičky, prosím, studoval až v daleké Itálii a teď bych vám s dovolením kus jeho tady předvedl. Jestli teda chcete. Jo, 1, 2, 3, 4. No i několikrát jeden stačí. Jo, dobrá. V tom případě vezmeme to úplně od začátku. Začátek mám zde. Vážené publikum, Jonglare alla maestro Luciani, jonglare baloni uno. Vážené publikum, baloni uno, vypadá asi takhle. A. Opa. Děkuji, pane, děkuji. Vy jste opilej, tak to chápu. Jo. Ne, to prosím vás rok tvrdé práce, děkujem pánovi. Jo. Teď, vážené publikum, pozor. Jonglare, baloni duo. Lidičky, baloni duo. Vypadá takhle, pozor. A. Hezky, učíte se to krásně, jo? A teď, vážené publikum, pozor, kdo by to byl čekal? Jonglare baloni tre. Nejprve baloni
balónní duo. A potom navažili publikum, žongláry, balóni, re. Ano, bravo, hezký, jo. Takhle? Nebo třeba takto? Jo? Teď prosím numero La Družínca. Vypadá si takhle, kdo mi tam dal ten klobouk. Jo? Nebo třeba takto, bacha, takhle a takto. Nic mi nespadlo. Jo? Vážené publikum, 3 roky tvrdé práce. Jo? A dobře. Ale teď možná bychom, balony budou 15, 16, možná bychom si teď ale mohli zahrát takovou malou žonglérskou hru. Já tamhle s tím sympatickým pánem. Jo, on poslal SMS-ku, všechno to odeslal. Pane, ne, buďte v klidu, postavte se zase hezky. Neváš úkol velice jednoduchý. Pane, já budu žonglovat a vy si přitom budete pouze jenom, pane, hlídat zde tento prostřední balón. Rozumíte tomu? Jste ochoten spolupracovat? Už vám nic nezbývá, no? Takže pozor, pane, zase, jo. Prostřední, máte ho? No hezký náhlas, aby vás všichni slyšeli. Super, pozor, pane, jede. A. Máte? Kdybyste neměl dižonglu, tak pomalu, že jo? No, a pozor, který to byl? Tenhle. Pána jsem se ptal, promiň. Jo, tenhle myslíte? Je to možný, já jsem to nehlídal. No, protože... Ne, protože tohle byla teprve zkouška. Pane, teprve teď pojedeme na ostro. Teď se maximálně soustřeďte. Maximálně, já mám do prostřed straně zvyklej. Pochovejte dceru. Jo, a soustřeďte se. Pozor, jdeme na to. A! Máte? Furt, jo? Pořád, jo? Pořád? Jo? Co teďko? No, teď budeme skoro dělat teda. Jo? Máte? Vidíte něco, neslyším vás? Jo? Ne, vás jsem neslyším vás, ale toho pána potřebuji tady slyšet. Jo? Pane, máte? Furt, jo? To není možný. Pořád, jo? Co teďkom? Teď se trochu ztrácí, že jo? Jo? A pozor! Aha, teď si moment musíte jeden vybrat. Prostřední tenhle do tenhle. Tenhle. A tenhle, vážené publikum, pán prohrál. A pane, ať zahrá něco stojí. No, jít nechci. No. Ne, dobře, remíza, uděláme remízu, když je toho Martina. Jo, promiň. Jo, utěž, tačku. Jo, zatleskejte tady pánové, prosím vás. Pane, děkuju. Jo. A vážené, ještě jednou děkuju pánovi a já bych si dovoleně pokračoval, lidičky, žongláre balóní quattro. Lidičky, 4 roky tvrdé práce. 4, no. Sledujte, 4 roky jsem dřel, takhle to dopadlo. Pozor, 4. A takto, takhle, no a vele... Co? No jo, no, co? Já jsem ten 4. rok byl hodně nemocný, no. A Vlastně, počkejte, já jsem to vlastně zapomněl říct. Lidi, italská, žonglérská specialita. To, balóni, spaghetti, co? Ne, spaghetti, podle té šňůrky. Se to tady moc nechytá, koukám. Jo? Ne, tak schválně, počkejte, předvedu. Takhle se žongluje balóní quattro u nás doma v Itálii. Sledujte. Balóní quattro, pozor, balóni, spaghetti. Jo? Je špagáty. Vidíte, my Italové, my jsme v pohodě, co? Takhle, tak. Ty brďo, to jsem ale... Já ty 4 možná radši přeskočím. Jo? Ne, že bychom šli rovnou na 5. Co? Již, teda balóní cinque. Jo? Ovšem, k tomuhle numeru, to už není sranda tohle, ale. Jo? K tomuhle numeru bych potřeboval nějakou signoru. Mamku, půjč mi mamku. Půjč mi mamku. Mamka, to je jo, že jo. Ty jsi hodná dcera, jo? Pojď tam, že ty si to snímnout přímo na place, jo? Jo. Rozluč se s maminkou, jo?
Počkejte, nestrkejte mi sem to dítě, pojďte, mamko. Jo, ty počkej tady, mamka se vrátí, jo. Mamka se vrátí, jo, pojďte, jo. Vemte místo, signora. Ale to neříkej doma, jo. Signora, pardon. Nejprve bych potřeboval sem vaši pravou paži, jestli by to šlo. Takhle ji dáme napříč, jo. S dovolením, taťka je doma? To je dobře, jo. Takže pardon, takhle jsem to myslel. Signora. Takhle, neříkat doma, jo. Mé jméno Vojtáno Vittorio. A vaše? Signora Oksana. Krásné italské jméno. Signora, co bych od vás potřeboval? Kdybyste tu spinovou pratku to nepustila, jo. A to své krásné ručky, signora, kdybyste byla tak dobrá, kdybyste uchopila zde tento balóni a kdybyste ho takovýmhle obloukem vhodila zde sem do této paži. Ne do té, sem do té mojí, jo. Sem do té mojí, sem. Jo, berte to ze spod, to je bezpečnější, to jsem vysledoval, jo. Tak ze spod, takhle, jo. Signora, momento. Koncentracion. Jo, ještě 2 chyběly. Takže pozor. Koncentracion. Házet sem, jo. Signora, era, hop. Už. Jo, mám ho, jo. A teď, ty brjo, no. Teď, signora. Teď se musíte vzít zpátky, jo. A já ho nevím, já toho dlouho nevydržím. Signora, berte ho. Červenej. Vemte si ho! Už mám jenom 4, tak to nějak dáte snad! Jo, červenej, teď se má! Nenápadně, má ho! Vemte ho na hlavu! Tleskejte! Vy jste byla úžasná! Ne, tleskali jste? Nejsou tam žádný balony, jo? Tak teď už jenom taková malá drobnost, signora, děkuji vám. Už teď takový zvyk, italský zvyk. My Italové se v tomto místě, neříkat doma, se v Itálii v tomto místě se normálně líbáme. Ne, nic osobního, jenom takhle na rozloučenou jsem myslel. Šlo mi to? Šlo. Takže signora, můžem? Ne, já jsem tě jenom juknul, že tam jste. A byla. To už vůbec neříkej doma, jo? Jo, tleskejte asi nebo co, jo? Já si někdo dovláčím zpátky, zatleskejte jí na cestu, jo? Signora, děkuji. Vážené publikum, já jsem z toho trochu zmatenej. Tady jsou, balóny. Víte co? Já bych se možná pokusil žonglare balóny cinque, dejte si něco k pití, dejte jí napít, prosím vás, jo? Balóny cinque, už bez signore, sympatico, asistente, třeba mi to bez vás taky bude. Pozor, pidičky, balónů 5, bacha, vypadá takhle, a jo, to jsou jenom 3, já vím, jo, těch 5 to bude jenom chvilička, tak byste to vůbec podstřehli, tak já vám pak řeknu, jo, tak bacha. Tohle už tady bylo, že jo? Jo, tohle ještě ne teda, ale teď, vážené publikum. Jo, balóny cinque, a víc už toho nebude, možná to ještě zastavím. Jo, bacha. Jo, zastavil. Jo, a takhle, vážené publikum, my jsme mohli pokračovat třeba do 15. Nebo do 16 balónů, ale to by vás určitě nebavilo. No, nebavilo by vás to. Jestli vás jo, tak mě teda ne. Jo. Ne, když máme toho Martina, já bych tady měl speciální martinské numero, ale k tomuhle numeru, lidičky, já bych potřeboval chlapa. Kdyby měl černou bundu se zeleným límcem na sobě, to by bylo úplně super. Pane, Solomon, bunda Solomon je to, tady se neschováte nikomu, pojďte. Jo, zatleskejte tamhle tomu chlapovi. Jo, Baťok si vemte sem, radši. Dobře, dáme ho ženě. Pojďte, jde. Tleskali vám? Tleskali, jo. Tady vemte takhle vedle mě místo. Jo. Já jsem Vojtěch. David, ahoj Davide. Lidičky, toto je David. Jo. My tady, když si s Davidem si tykáme si, víš Davide. Jo, ahoj, já jsem Vojtěch. Jo, je to David. Jo.
A my tady s Davidem vám lidičky teď na závěr předvedeme takovou malou ukázku lidi opravdu vrcholného. Umění počkej, teď to neblázně. Žonglérského, to máš moc vysoko. Šermířského a jezdeckého zároveň. Vážené republikum, pozor, přivedu třetího do party. Lidičky, když jste tou Martina, třetí do party je, prosím vás, zde Mustang Karel. Není teda bílej, ale Mustang to je. Karle, to je David, je to David? Davide, tady se seznam se s Karlem, prosím tě. Můžeš se i víc seznámit. A potřebuji podržet chvilku. Jo? Davide, prosím tě, tvůj úkol bude velice jednoduchý. Ty pomůžeš mě tady na tohohle koně.